poslední době se na světě rozmohl jeden velký trend, kterým jsou lanové dráhy jako veřejná doprava. Příkladem může být například rakouský Innsbruck, švýcarské Sierra Montana nebo izraelská Haifa. A i v Praze jsme už mohli něco podobného. A říká se, podívejme na projekty lanovek pro Lý Pankrás nebo Butovice Barrandov. Dneska už máme v rámci veřejné dopravy jenom Lovku na Petřín, ovšem to by se už mělo brzo změnit. Veří most jde mezi sídliště Bohnice a nádržní v Podbabě. Důvodů je několik. Za prvé jde o oleční autobusu směr Kobylisy, za druhé o zavření nového spojení směr Dejvice a za třetí o zkrácení doby jízdy. Objevit se zdá moderní lanovka typu 3S, kdy každá kabinka pojme až 30 osob, odla větru až 100 km za hodinu a zároveň bude stačit jedné místě pro podpěr na 2 km a půl dlouhou trasu. Dolní stanice lanovky bych měl objevit přibližně v těchto místech. Vlastně nevěděl jsem, je právě Podbaba. Ovšem přestup už takhle bude od autobusu a tramvají lanovce poměrně dlouhý, což asi bude mít následek, že lanovku až nebude jezdit až tolik pravidelných cestujících. Ale uvidíme. Ale zbytek trase. Z dolní stanice byla schopná překonávat řeku Vltavu a výzkumný ústav vodohospodářský, až vydělal se do své druhé stanice, a to pod Hořízou. Její umístění je v současné době služebním prostorem zoo. Ovšem od zastávky autobusu pod Hoří, se který má zvolit přestupní uzel, je poměrně daleko, což pro místní zahradkáře a obyvatele nemusí být až zas tak atraktivní jako současný přívoz, který má přístaviště přímo v samém srdci kolonie. A o to by měla stoupat po úpatí vrchu Pajírka do místní řevatek ulic Pazderkam a Ločská, kde by měla vznikat současné zeleně vzniknout horní stanice lanovky a také přestup na tramvaj směr Kobylisy. Kromě nutnosti by tramvajová trať odtud měla pokračovat dolů na Podhoří a po Novém mostě směr na Podbabu, čiž by lanovku měla nahradit. Protože trasy už bylo dost, pak se budeme podívat na změny, které po výstavbě lanovky nebudou platnosti. Přívoz P2 a autobus Hanika 235 budou zrušeny, autobus 236 bude přetrasovan do Lužické léčebny a pro linky 144, 177 a 202, tedy k řízení nové zastávky Pohnice v těsné blízkosti lanovky. Ovšem nebylo by lepší jako první postavit tramvajovou trať a skutečně stavit vůbec, protože jak to nás znám, lanovka bude provizorní a bude tady s námi i potom, co vlastně tady bude mít tramvaj. A ačkoliv mám lanovka trať opravdu rád, tak tady se musím dělat jednou otázku. Je lanovka potřeba, nebo spíše by se sem hodila postavit tramvaj? O tomto problému bych vám spíše nechal volnost v komentářích a sám se vás u vašeho videa, tentokrát už vás za kamerou. Tak ahoj.